Právě stojíme na jevišti Pražského divadla ABC a sál za mnou se za chviličku začne pomalu plnit návštěvníky, kteří letos zavítali na benefiční koncert Srdeční záležitosti. Můžou se těšit na opravdu zvučná jména, zaspívají tady Michal David, Vlasta Horvát, Leona Černá. Celým večerem bude provázet Vladimír Hron a vy díky All TV můžete být u toho. Benefiční koncert Srdeční záležitosti právě skončil v Pražském divadle ABC a my máme vedle sebe moderátora dnešního večera Vláďu Hrona. Vladimíra, dobrý večer. Dobrý večer. První otázka bude svěřovat k samotnému večeru. Zeptám se, jak se moderuje takováhle akce, která vlastně je pro dobro věci. No tak to se moderuje úplně samo, protože když je fantastické publikum, tak je půl práce, vždycky říkám. Když člověk přijde do sálu, který se chce bavit a bavil se tak fantasticky jako dneska večer, tak já si myslím, že jsem tam vůbec nemusel být. No, já si právě myslím, že ten sál se bavil hlavně díky vám, Luděk Sobota, Felix Holzmann, úžasný vystoupení a i ty pěvecké, myslím, že nebýt Míši Davida, tak dneska absolutně nejlepší zpěvák jste byl vy. Děkuju moc, já si vážím pochvaly a hlavně si vážím publika, které bylo dneska opravdu úplně bez jakýchkoliv vedlejších úmyslů fantastické. Dokonce po jedné písni vstalo, já za to děkuju, protože standing ovation to je pro kumštíře vždycky obrovská odměna, takže pro mě to dneska bylo veliký a pokud se na to někdo z těch, kteří byli dneska v sále, dívá, tak děkuju. Jak se vám líbila atmosféra dnešního koncertu? Atmosféra byla fantastická, ale musím říct, že ona atmosféra na našich koncertech je vždycky super. Je to prostě pro dobrou věc, ale je to cítí a chtějí pomáhat, takže myslím si, že všichni, kdo sem přijdou, tak mají dobrý pocit z dobře vykonané práce. Tak. Prostě skvělá, obzvlášť si myslím, že já nemůžu někoho jmenovat samostatně, protože byli všichni super, ale sami jste viděli, že přišel Michal David a všechny to hodně rozehřálo, mě teda moc. Výtěžek z dnešního koncertu je 110 tisíc. Na co to půjde konkrétně? 110 tisíc, my část výtěžku vždycky dáváme azylovému domu paní Míše Novákové. A ta z těchto peněz vybavuje azylový dům, takže pořizuje nábytek a tak všechno, co potřebuje. A pak nám píšou lidi, matky s dětmi v tísni, matky píšou pro pomoc, to znamená, že chtějí finanční pomoc a my oproti úřadům, který musí matky dlouho přemlouvat, aby jim dali nějakou korunu, tak my jim ty peníze poskytneme. My to máme odstupňovaný podle toho, kolik má každá matka dětí a přispíváme do školy nebo na nějaký třeba vozíček nebo kdokoliv, co potřebuje. Samozřejmě si musíme prověřit, že to je pravda a přispíváme tady tím stylem, no, jakoukoliv částkou. Máme to teda přesně určený, jo, kolik dáme. Já se omlouvám, že mluvím trošku z cesty, ale já jsem teďko těsně po tom zpíváním a jsem trošku taková rozhozená. Moc lidí na mě mluvilo, teď se musím rychle soustředit. To je úplně v pořádku. Proč jste se rozhodla zrovna podporovat matky s dětmi? Tak já jsem se rozhodla, protože jsem měla sama špatnou situaci. Já jsem prostě otěhotněla jsem a přítel, s kterým jsme miminko plánovali, mě opustil. Chtěla by šla na potrat a byla jsem sama. Rodiče už jsem neměla na pronájmu bez peněz a tak jsem si říkala, takhle to nejde. Já prostě zpívám, mám kolem sebe spoustu kolegů, musím něco vymyslet, jak jim pomoct. A povedlo se mi to a jsem ráda, že jste to dneska viděli. Já se zeptám, váš moderátor dnešního večera Vláďa Hron říkal, že jste nachlazená. Jak se vám zpívalo? Teď už dobře. Já jsem dneska dobrala antibiotika.
Teda, já jsem se zapomněla říct odpoledne, jinak bych ji měla teda dneska dobrat. Takže teď už dobře, já myslím, že v pohodě. Je to teda díky té popelce na ledě, kterou jsem zkoušela přímo na stadioně ve Frýdku, ale cítím se dobře, děkuji moc. Vy jste převážně muzikálová zpěvačka, teď jste zmínila popelku na ledě. Můžete když tak říct, pozvat fanoušky někam na nejbližší akci muzikál, nebo kde budete zpívat, kde budete k vidění? Moc ráda. Ráda bych všechny pozvala na muzikál, kouzelný muzikál na ledě, který teďkon bude ve všech sportovních halách. Samozřejmě tam je led, jsou tam bruslaři, je to překrásný muzikál, kde prostě je, kde tam asi mě přijde snad 100 lidí, kteří na tom spolupracují. Napsal to režisér, vynikající režisér Jindra Šimek, který napsal samozřejmě scénář, vymyslel kulisy, je to jeho miminko. A musím říct, že jsem moc vděčná za to, že mi nabíte roli Dory, je to taková zlá sestra. Tak je to jenom role, že jo, to taková nejsem. Haničko mi dělá, Hanička Křížková. A opravdu bych moc ráda všechny pozval, že to velkolepý muzikál na ledě, tak se těšte, to po celé republice má to výhodu oproti jiným muzikálům v tom, že my jezdíme za lidma. Takže lidi nemusí jezdit do Prahy za všema muzikálama, ale my vyčkejte si, až přijedeme za váma, je to teda po celé republice a moc se na vás těšíme. Hned po skončení, jaké jsou pocity z tohoto koncertu? Bylo to podařené? Tak senzační, tady diváci byli fantastický, byla výborná atmosféra. Já v tomhle tom bych chtěl taky trošku poděkovat hlavně Magdě Malý, která se vlastně každý rok vlastně o tento koncert víceméně zasazuje a je to její projekt a myslím si, že by měla dostat určitě velké poděkování, protože Magda je fantastická holka, která prostě si myslím, že dělá hodně věcí dobrých právě pro tento účel, takže já jí přeju, ať se jí daří, ať má těchto koncertů ještě spoustu a pokud mě osloví třeba příští rok, tak určitě rád zase přijdu. Vy rozjíždíte na podzim svoje megaturné, jak jsem se dočetl na vašich stránkách, zaujala mě poslední věta. Podej mi ruku, sezbírej C-čka, napij se koli, ať si ruská Máša nebo dítě ráje, budeme žít non-stop. Znamená to tedy, že tenhle megakoncert se ponese v duchu těch největších hitů a můžeme se dočkat i něčeho nového? V každém případě těch největších hitů, ale vlastně v novém aranžmá, v takém hodně soudobém tanečním duchu. Mám tam DJ Martina Hajka, který vlastně provází tím koncertem, takovou jakoby formu DJovskou tomu dává. Budou tam projekce, budou tam animace, bude tam spousta skvělých světelných efektů. Jako hosté tam budou Damíči, což je takový jejich comeback trošičku. A vlastně vrcholí celý to turné 21. a 22. prosince v Lucerně v Pražský, kde mám jako hosty Ricky Poveda, na co se hodně těším, protože ty získat není tak úplně jednoduchý a nám se to povedlo, takže se na to moc těším. Poslední teda perlička, ještě jsem se dočetl, že na každém z koncertů budete křtít nové album. To album už je kompletně připravené, nebo ještě dobíhají nějaké poslední úpravičky? Teď jsem právě byl u Hanky Sorosový, se kterou jsme napsali Dlouhou noc a se kterou jsme víceméně celý album řešili. Ona mi psala texty skoro na většinu těch věcí, de facto na 99%. Takže album už je skoro připravený, dospívám ještě jednu, dvě věci, uděláme pár úprav a věřím, že do konce září máme úplně komplet hotový, takže může jít do výroby. Takže CDčko se bude jmenovat Čas vítězství, což je vlastně můj pilotní single, který už mnoho lidí asi určitě zná. A teďko vyjedeme s druhým singlem, což je duet s Luckou Vondráčkovou, jmenuje se to Byla to láska a máme senzační klip, takže věřím, že se brzy určitě objeví v televizích, takže doufám, že i třeba ve vaší. No tak uvidíme. V každém případě právě při tomto megaturné, který se jmenuje Megatur Michala Davida, se bude každý vlastně koncert křtít toto CDčko a bude se prodávat samozřejmě i na koncertech.